po Kamilu Suhít a Kamilu Su Robopor, tady zastánce, další zastánce tohodle nádherně ošklivého a velice praktického tvaru. Samozřejmě poloautomat s pojistkou proti otevření, tak jak to má Robopower. Tohle je imitace rejnočí kůže, jinak je tělo z hliníku tvrzeného, čepely AUS 8. Remington by měl být zárukou dobrý kvality.